výrobky z kupiček, co prodávám. Takže na ceně bychom se domluvili, ale u mě ceny není to prostě zase tak drahý. Takže svíce, do něj si můžete dát svíčku nebo prostě jen tak na ozdobu. Ten by stál tak 3 koruny. Náramek takovýto, ten by stál 4 koruny. Tento svíce 3. Ozdoba nebo takový míček. Jo, tak ten by stál tak 2 koruny. Přívěsek duhový, ten by stál 5 korun. Pak kulatý náramek, ten by stál 6 korun. Jste tu zapletla? No, tak nevadí. Tak dáreček, ten by stál tak 2 koruny. Tady potom moment, já si jenom něco nandám, abyste to viděli. Tak pak máme tohleto, je to vlastně i na nohu a to by stálo 3 koruny. Tak. Pak tu máme banán, ten by stál 1 korunu. 1 korunu. Náramek, nebo dá se z toho udělat i náušnice, tak ten by stál 2 koruny. Banán opět 1 korunu. Falešný copánek, ten by stál 3 koruny, protože tam je i ta sponka a navíc tam bylo hodně gumiček. A tady to by stálo 6 korun. 3 koruny, takový náramek. Přívěsek, zase ten by stál 5 korun, obou strany. Pak máme želvičku za 3 koruny. Tady obou strany náramek. Tady je vlastně žebříkový a tady single, triple. Ten by stál 5 korun. Banán opět 1 korunu. Knírek, ten by stál tak 6 korun. Banán 1. Tenhle náramek, ten by stál tak 3. Vlastně takový ten protest, znak, ten by stál 2 koruny, prstínek 1 korunu, náramek 4 koruny, tenhle náramek 3 koruny, banán opět 1 korunu, náramek 2 koruny, melon, nebo ten by stál 1 korunu, banán 1, prstínek vlastně a to je i k tomuhle. Tomu je i prstínek. A to by stálo jako ten prstínek samostatný by stál 2 koruny a tohle 8. A kdybyste to chtěli koupit dohromady, tak 10. A pak máme notu za 2 koruny. Houslový klíč za 5 korun. Takovýto prostě obyčejný náramek za 2 koruny. Banán. Máme 2 banány, 1 a 1 koruna. Pak je tady takovýhle prstínek, to zase 2 koruny a tady náramek květinkový nebo hvězdičkový, to 8 korun. A kdybyste chtěli koupit dohromady, tak 10. Tady to je 6 korun. Dárek, ten by stál 2 koruny. No, tady banán, zase 1 korunu, houslový klíč, ten by stál ten tak 3 koruny, pak takovýhle koník nebo poník, vlastně s rohem, s ušima, jak si to pojmete, tak ten by stál 5 korun, banán 1 korunu, rajčátko nebo jablko, nebo jahoda, to by stálo taky 1 korunu, toto 2 koruny, to je vlastně Angry Birds. No a to bylo celý video.